Čau, já jsem Nosvek, já vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tady máme další Let's Play z fanouškovské série, dneska to máme Let's Play číslo 4, takhle, ano, a já jsem se to mega těšil dneska teda, co bychom mohli tak dát, můžeme podle mě dát větrného elementála, potom asi sukubu a když se nám bude hodně dařit, tak i zuřivýho vlka. Ukážeme si, co se tady od čerejška změnilo, včera jsme sundali pána temnot. A já budu jedině moc rád, když na tohle video hodíte like, tak teď budu moc rád za odběr, protože jedeme na 1000 odběratelů a to by bylo úplně super, kdyby jsme to překonali v dohledné době. A my tady můžeme zkusit nějaký útok, zkusíme třeba tady na tohle mage, no paráda, dobře jsme ho rozbili. Zbraň mám pořád stejnou, pořád na obratnost, takže to je fakt jako pecička, jako vůbec bych se nezlobil, kdyby nám dneska padla nějaká... Já už nemám goldy ani. Kdyby nám padla nějaká epická, to by bylo jako dost pěkný. Jinak pevnost už mám na 6, mám taktéž i 6 rytířů, takže paráda. Dneska bych i chtěl dát pevnost na... No, tohle si počkám. Na 7, suroviny už na to mám, takže až se mi dodělá ubikace, tak to dám vylepšovat. Dal jsem dneska útok na cech, který jsme, myslím, prohráli, že jo? Ne, my jsme to vyhráli. Let's go, cože? OK. Tak to jsem nečekal, actually. To jsem actually nečekal. No a to přeskočím na sebe. Protože takhle dobře jsme to dali, jo. Wow, tak to jo. OK. Dobře. Tak jo. Můžeme se na to asi vrhnout. Zítra bych teda chtěl udělat další video a to bude, že dáme top 1000. Doufám, že už zítra se mi to povede. Už to tady nějaký borci mají, myslím, že Hochmy už tam skoro je taky, ten už by tam dávno měl být. Hochmy jede úplně jako jak blázen, jako 52% alba, to je pecka. Torlin má 36 a je 944. No, dost pěkný. Tady Venticek, pokud koukáš na video, tak si určitě kup aspoň Raptora, protože ten vlk ti podle mě dost jako krade těbo XPčka, si myslím. Takže jo, já bych asi na to šel, potom si ještě tak ukážeme celý cech, ale zkusil bych nejdřív větrnýho elementála, potom si můžeme zatočit i kolem štěstím, myslím si, že nějaký mince jsem nafarmil, i když ne úplně nějak jako extra hodně, ale něco málo. No pojď. Ne, my to nedáme na první pokus, to mi ani neříkej. To jsem jako čekal, že to dáme na první pokus. Jest, dali jsme to, ale nic jako zásadního z toho nebylo. A máme 50 mincí, OK. Tak to jsem ani nevěděl, takže máme 5 točení, takže nějaký hubky. Nějaký hubky by to chtělo. Vůbec bych se nezlobil. Pojď aspoň jedny. Aspoň jedny, kdyby padly. To by nebylo vůbec špatný. Co? Pojď. Let's go, jsou tam. No tak už teď se nám to vyplatilo. Pojď znovu. O kousek. Jako 230 dřeva, no. Pojď houby. XP, OK, XPčka jsou dobrý. I goldy nějaký máme. Tak zkusil bych tu sukubu. To by mělo být o trochu těžší. Nebo od, no, docela o dost. Yes, padla. Tak to je paráda, máme rovnou i další level. Takhle bych se ho hezky vzal. Tak, 43, paráda. Dáme tak kopat gem, jinak já už mám gem všude. Krom rukavic. A s tím, že zbraň mám na prd. Zbraň by to chtělo novou. Možná by to chtělo... No, ne. Síla. OK, tohle to si vemu. To potom vyměním určitě. Dobře, zatím bych to nechal takhle. Jednu houbu jsme tam hodili. Jsme na houbách, na kterých jsme začínali, takže jako furt je to dobrý. Já dneska ještě nechám bonusy na 6-6. A zítra je zvednu na 7-7. Dneska bych se chtěl ještě trochu vylepšit. V cechu ty bonusy... Už má tady i 9-9, jo, někdo. Megillian, wow, to jo, pěkně. Dost dobrý. Já to mám zítra, slibuju. A teď bych teda dal Piráta temnovou, to si myslím, že bychom ještě mohli dát. A ještě Vlka bychom mohli dát. Takže ještě tak level z podzemek bych teoreticky mohl dát. Nevím, kde nabrali takových levelů, jo, dobře borci. Že už jsou 49. Já jsem včera nejel 100 touhy, no. Teda 300 touhy jsem nejel. Yes, je dole, bez epiku.
Common Sepiku mi tady zatím nepopadalo, jako co si budem. Tohle můžu prodat. A kdybychom dali ještě toho vlka, vůbec bych se nezlobil. To je asi poslední, co dneska můžeme dát. Takže zkusíme to určitě. No. Jako nechci moc tady jeho hub dát, no. Poslední houba. Close, close, close. Tak ještě dvě houby si dám dneska takhle do hospody a skončím dneska na 45 houbách. Musím se trošku krotit, ať nám to vydrží, ať máme aspoň co v těch let's playch klikat. No, a můžeme si ukázat asi cech? Tak jo, takže Brutus je 46, ok, dost pěkný. Jarda je 33, pohodička. Hochmi 57, Torlin už je 49, Venticek je 46, to je taky dost pěkný, akorát fakt bych vyměnil toho vlka, já dneska už je dám jako 44 přes touhu, to bych měl dát jak nic. Magnean je 45, má ta dost víc zápeček než já, to se skvěle podívám. No já mám dost málo tý výdrže, no, koukám na to, protože já mám skoro samý gemy na sílu, no. Tak kdyby padla výdrž, tak tenhle ten 49-kový gem asi vyměním za výdrž. Jako určitě, no. Tak, to byl Megalian, další tady včela. Anibal se stejným facem. Potom je Road to Top 1. Sylvanas, Random Man, Moody, Karain, Pivní pupíček, Profinoob, Radiošek, Hej ty co chceš, Bešigo, Broxík, Kubina, Frén Michael, zdravím tě Michaele, Vojty, Vojtyho jsem takhle myslel, tak Vojty, Denis 210, Rubasek, Fajnor, Pupy, Simon, Lomu 16, Riru, Jakubis, Miloš, Bever, Milda, Janko Hrasko, Kenix, Kirox, Koli, Jenouš, Koj, Ricardo More, Dany, Filipos, Narcis, Martínek, Sativarior, všichni tyhle ty lidi jsou nad 25, takže to je už dobrý, takže už můžete stavit pevnost. A tyhle ty poslední polky, Mrtvolman, Mavar a Scarface, tak doufám, že zaberete trošku v borci a že to doženete. Mám teda 29% alba, podívám se schválně, kolik má kvéčko. Mám víc už, OK. Jako není to žádná výhra, už bych jako potřeboval o dost víc. Jinak takovej tip, až budete mít 1000 nálepek, tak vám bude moc spadnout už svatý grál tady v dole nad rukami a díky tomu vám budou blikat nálepky, které ještě nemáte v albu, takže na to se těším. Budu se snažit v nejbližší době se k tomu dopracovat. Myslím si, že to je zhruba nějakých 45%. Alba, zhruba, něco takovýho, no, zhruba, no, nevím to úplně přesně, 45% alba si myslím a potom už vám může padnout svatý grál, ale spíš jako to berte podle počtu nálepek, prostě musíte mít 1000 nálepek. Tak jo, dneska to bude takový kratší video, ani to nebude mít 10 minut, ale já doufám, že i tak jste si to užili a zítra snad se uvidíme v top 1000, tak jo, mějte se krásně a ahoj, haha.